Ahoj lidi, dneska jsme tady u našeho prvního videa z Fortniteu a jsem tady s Omajdou. Čau Omajdo. Čau, čau. Tak dáme si reloady. Omajdo, dej ready. Doufám, že dáme win. Tak, už jsme ve hře a je Oasis mapa v reloadech. Kam Omajdo budeme padat? To je dobrá. Budeme padat, pojď sem k těm karavanům. Dobře. Na korunku. Vypadá to jako dobrá lokace. No, tady budou pěkný náťáci, když máme korunku. To jo, no. Ale my zvládneme dát win. Ano. Jsme taky náťáci. Přesně. Já jdu tady na tu benzínku. Přijdu za tebou do toho města víc. Tak. Padnul mi raketomet z čestky první, no. To je fakt super. Super začátek. Je SMG, to je taky super začátek. Super, to je když tak ironie, jo, kdybyste to nikdo nechápali. To je fakt konec tohle. A nikdo se s náma nepadal, takže máme výhodu docela. To. Nemáš nějakou shotgunu? Mám, ale jenom jednou jsem ještě nenašel. Já ti dám biga, Omajdo. Nebo chceš je míňo? Jo, promiň. Biga mi, prosím, dej. No, tak tady máš biga. Dej si ho. Bys měl full. Tak, mám... Já mám tacku už. Mám zelenou tacku, tak... Už je to dobrý. Pojď někam víc do toho města, nebo blíž k Paradise. Tam podle mě budou přetlaky přímo v Paradise. Trochu. Trochu víc. Trošku, no. A je zvláštní, že tady nikdo není nikde. Co hraj za loot pool nejradši? Jo. Nebo za loadout, tak. Takhle, tady, když přidali ty nové zbraně v reloadech, tak hrajou Burst, hrajou Striker Burst Rifle a pak hrajou buď pumpu Mám tady někoho. Sentinel. Mám tady 2 týpky. Pojďme pomoct. Jo, ty seš tady. Jo. Jsou tady v baráku, to vypadá. Bacha, šli pryč. 30. Já nevidím. Nalevo se tam se jeden odpálil. Jdem za ním. Já se jdu kouknout, kde je. Jo, tamhle, vidím ho. Tamhle. Tam někdo tam letěl. Nevím. Oni tam šli oba dva, nebo jenom jeden? Já jsem neviděl. Podle mě jeden jenom. Bacha, jeden je nahoře tamhle. Poněkud dostávám, poněkud. 70, tam nahoře. Kde? Nahoře na tom kopci. Jo. Ten mi dával, podle mě. Nemám mapu. Jo, dával ti, on. Já taky nemám moc matra. Já nemám žádný. Má crack 50 do bílejch. Já tam jdu. Se dává healer. Ne, on tam má asi teammatea, že jo? Bacha, záda, z druhého kopce. A tady je u nás někdo. Dostal. Ten se u nás tak dostal 64. To hrá. 30, 20 crack. Má crack znova. Dohealovali se mu tam ty modrý. Tam jsou další. Zelená golfistka. Je knock. Ještě ten druhej. Ta druhá typka. Tady je u mě. Docela buildí. Nemám grappler.
Dostala. Tamhle zdrhá. Já jdu za ní. Vidím. Já taky Já se jdu. pro ní jdu. Dává si face, ale utíká pořád. Tady je. Já na ní jdu. Já jsem tady taky. Snad tý zabijem. Tady je. Dostala. Tady je víc. Trochu dostala. Tady nahoře u mě. Jo, vidím. Vím. Vidím jí, tamhle. 30. Spamuj. Tamhle. Jdu na Jo. ní. To je ta golfistka. Tady jsou- Sakra, já jsem dostal hlavu. Já utíkám pryč. Když tak se zabildě. No, tady buď zatím. Tady budu kempit zatím, dokud nebudeš živej. Já letím to. Já teď takhle budu a tady je zkusím vzít to. Oni tamhle jsou dole. 50. Dal jsem jim Tohle trošku. ty jsou dobrý. Jo, Já radši zdrhám, protože já taky přijdem, budu že říkat. Tebe asi zabiju. Ona se grepnula ke mně. Tak nevadí. Tohle jsou docela dobrý na ťáci. Co? Doufám, že když je už tak první video, tak doufám, že už dáme ven aspoň. Jako na první pokus by to bylo dobrý. Bylo by, no, ale... Co míně? Tady máš míně, než tak. O, tady u mě týpek byl. A já teď nemůžu. Tak já jsem teď dal 2 kily. Ale Sakra. krásný. A já vím, že byly krásný, ale... U mě tady cápek krásný není. Buď tam za kemperem, abych ho dal. Já než jsem vyskočil, tak jsem byl už mrtvý. Tak. Dám si, když tak další šokve, nebo si dají tady to pitíčko. Dám. Smíně a pak si dají to pitíčko. Já letím k tobě. Chci nějaký loot. Bacha. Tím to tady to. Aha. Nic. Ty jsi dostal instant hlavu. Jo, dostal jsem hned. Ty jsi podle mě nějaký mrtvej. Já nemám matro. No jo, vlastně mám. Máš? Jsem sebral nějaký. Máš 500, 300 a 100. Něco máš. Žiju, dobrý. Tak já letím někam pryč. Já si tady půjdu do buše a budeme asi zbytek hry kempit. Nebo budu kempit. No, Ale to není v jako zóně. My nemusíme jakoby zbytek hry, ale tady jsou zrovna náťáci. Tady ty hře. Hrozný. Jestli se nám nepovede dát ven, tak možná můžeme ještě jednu dát. Ještě tak dáme ještě jednu. No. Už mám zase nějaký loot. Klasický. Jsou tamhle. Si tam stříkají fizz. Já jdu tady do mostu. Jdu do zóny tady. Víc. Tady je podle mě, tady u mě je podle mě týpek hned. Jo, buildí tam jsou, nahoře. Bacha, jo. Já mám zónu tady. Jo, tady jsou u mě 2, vidím kroky. Slyším je. Jo, tamhle. Vidíš je? Jo, tady jsou, no, u mě. A neví asi o mě. Tamhle, no. Tamhle za tou budovou. A tamhle u židla asi. Dál, tam někde. Jo, tady u židla. Já vidím kroky. Na židle. Vidím, jak tady chodí, ale... Někdo tě šutí. Říká se fest tamhle. Dobře. Co? On mi dal přezeď. Možná Já se bojím těch, jak jsou ty u mě. Já se taky jich bojím, oni jsou dobrý. To jsou ty najťáci? Jo.
Takhle zase ještě možná jiný náťáci. A ne, ty jsou, to vím. Nebo jenom my jsme špatný. Oni se teď jdou asi fightit, si myslím. No tam jsou 2 týmy, no. Jo. No tady u mě jsou teď 2 týmy, podle mě. No jo, a to mě teď vidí asi. Nevidí. Jo, fajtí se tady u mě. Já budu muset jít tady tím směrem do zónečky. No ke mně můžeš, tady jim podle mě, ale no, to bude asi nebezpečný, když ty budeme 2. Jo, to je šutí. Zkusím tady to. Jo, to je v zóně. Já tady půjdu do buše. Kámo, tady u mě je nějaký náťavor. Jo, teď tam k tobě někdo přilít. Nebo... Jo. Rebootni se. Tak dobrý. No to asi podle mě nedám, protože už končí reboot. Taky se Jo, bojím. ty jsi v zóně, to dáš. A teď právě kempím. No a teď jsme váj. Protože to je určitě zóna. to je zóna až... Já když půjdu teď bokem úplně. Mně by se možná mohlo povést teď jít úplně bokem. Nebo tady je launchpad. Epický. Beru crashpady. Tak já letím přes launchpad do zóny, asi poletím. Já poletím teď na tu horu. Jestli mě neuvidí. Potřebuji ještě chvíli počkat, ale... Prčic. 2, 1 a jeď zónu, dělej. Ne, kámo, to už dávalo pohodně. Já tě zvednu. Já mám Nezvednu. Já jsem mrtvý taky. Já mám medkit. Bacha. No tak nevadí. Tak zkusíme ještě jednu. Legam. Tak, už nás to portlo do druhé hry. Ale o Majdo, obávám se, že bude vlna. Si bude vlna, takže ještě si nemůžeme naznačit nic. Doufám, že tady taky nebudou žádný náťáci. Ale letí sem s náma docela dost lidí. Takže se docela bojím. Letí sem s náma asi 4 lidi nebo kolik. Někdo tady je? Tak, dobrý, zabil jsem. Tady jsou 2 dveře. Čum. Okay. A jo. To je ono se to buglo. Ale ona tady tady někde je i dvojitá zeď. Nebo něco, jsem tady v té lokaci ještě našel dvojitý. No, protože tady ta lokace je zabugovaná docela. Je, no. Teď se mi tady plet pes pod nohama a jsem mu ho pohladil místo toho, abych si přehodil zbraně. Ne, padají samý špatný zbraně. Já mám Morfight AR, potom mám pumpu Morfight a ještě mám Striker Burst SMG. No, jako mám taky loot dobrý, ale Tady týpek u mě. napadají mi moc dobrý věci. Nebo takhle, pode mnou tady. Jo. Je dobrý. Jo, je. Tak já jsem mrtvý, tak jsem asi nechoď, jsou tady 2. Utíkej. 2, 1. Dobrý, žiju. To asi umřeš, co? To je jeden, no. No bych ho dal, já jsem nečekal, že on je to skočí. Co, abych se zničil barelek, kdybych měl notro. Má tebe Chtěl jsem na tebe počkat, ale řekl jsem si, že je to zbytečný. Sorry, jo, Majdo, tak příště. Já letím k ním. K ním zpátky? Jo. Se jich nebojíš, jo? No, oni nejsou zase tak dobrý. Nejhorší taky nejsou. Ale dobrý jaký nejsou, no. Teď viděl, jak tady někam letěl, ale nevím kam. Jo, vidím, tamhle. Jednoho jsem zabil. Tamhle je ten druhý asi.
Jsem zabil toho horšího. Já jsem myslel, že tady jsou barely, tak já jsem dead. Ale nejsem. Ale na kapra. Toho druhýho jsem tady měla, on se očokvejvoval pryč. Teď je někdo ke mně přilít. Hej, oni jsem zase přidali tu elektriku. U mě je teď týpek na stromě. Aha. On tady šel na mě zase ten dobrý. To je asi ten stejný, jo, asi jo. Oni jsou Tím dobrý někam tady. do zóny. Nevím kam, protože tady jsou všude. Já vidím toho, jak tě zabil. Jo, on je tady na tom. On má ještě shockwave furt. Tady je moc lidí. Že se nestydí je používat. Tady je moc lidí. Dead. Teď jsem ke mně někdo přilít. Tady byl cápek, já jsem ho neviděl. Se bojím. Tak nevadí. První hru jsme skončili 4., druhou 9. Ale byli tady hrozný náťáci. Tak nevadí. Tak příště se uvidíme u dalšího videa. Čau. Čau.